Takže v hlavním okně aplikace vidíme 4 pohledy na data. Je to dopis čtenářů, půjček, knih, volných knih. A čtenáři, výzvy půjček. Jak to vlastně tady funguje? Jak vytvořím tady tuhle tabulku a naplním daty? Funguje to tak, že jednak tady vidím, že tady vidím, že jsem na nějak, respektive když se podívám do Bootstrapu, tak vidím, že jsem na prezenteru homepage default, si ho najdu v struktuře aplikace. A tady vidím, že ve view default se šablona naplňuje nějakými hodnoty books, free books, customers, lazy customers, loans. No. Já se například podívám na ty loans, co jsou výpůjčky. Jak se tam dostanou ty výpůjčky? Jak to tam vlastně v té šabloně vypadá? Takže já se podívám na šablonu prezenteru homepage, na šablonu default, což najdu tady v adresáři template, homepage, default. A tady, když se odscrolluju, tak je tady loans, jsou tady. Já vidím, že tady nějaký HTML kód, standardní HTML kód, který všichni známe, ale už tady vidíme nějakou prostě podivnost, nějaký atribut nový, který TR tag nemá. Je to, Meta obsahuje takzvaná makra N, respektive jeho šablonovací systém Latte obsahuje N makra, který vlastně jsou to aliasy k nějakým standardním zápisům, jakoby smart language nebo něco podobného, jako je Smarty nebo Smarty language. Kdybychom napsali, chtěli napsat for each a chtěli napsat for, mám to špatně napsaný, chtěli napsat takhle for each a tam napsali bychom tam tady ty hodnoty, že chceme prostě zamotat xkrát s tím TR tagem, tak toto je to samé, akorát, že je to mnohem takový elegantnější zápis, že si připíšeme k TR tagu n atribut for each, který nám tady ten TR tag vypíše tolikrát, kolik je záznamů v proměně loans a pracuje se s tím dál standardně jako s for each v PHP. A jak jsme tady už koukali, tak je právě, že ta proměna loan se nastavuje tady v renderu default, v view default. A tady právě, že už s tím pracuje s objektem, stanovuje for each, já jsem říkal, vypíšu si proměnu, nebo attribut book, customer, created, pak ještě existuje, tady to je ještě zase specifikum Latte šablonovacího jazyka, který podporuje routy, to znamená, že já si tu hodnotu této proměny, této vlastnosti objektu si můžu sformátovat helperem date, který sformátuje na nějaký formát data. Tady už vidíme nějaké použití podmínek, že to je už zase podobné na Smarty. A co ještě stojí za zmínku, tak za zmínku stojí, jak se tvoří odkazy. V Nete. V Nete se nepíší odkazy typu, že bychom do href napsali třeba knížky.php. A je to z toho důvodu, že je to strašně špatně udržitelné dlouhodobě. Kdyby přišel zákazník s tím, že chce všechny stránky, které se jmenují .php, změnit do jiného jazyka, třeba knižnice.php ve slovenštině, nebo jak se slovensky řekne, tak by to bylo strašně obtížné všechno přepsat, anebo bychom to zase museli řešit nějakým rewritem. Ale Meta to řeší velmi elegantně, tím způsobem, že já si do atributu href zapíšu makroník, který odkazuje na konkrétní prezenter a jeho konkrétní view. Takže já pak, když se dojde k tomu, že budu chtít přejmenovat tento odkaz nebo URL jeho, tak stačí jenom, když si tady v Bootstrapu zapíšu nový routovací pravidlo a bude to hotové. Tak. Teď jsme se koukli na šablony a nyní mě teda zajímá, odkud
odkud se berou data. Tady vidím, že je nějaký this book find all loans. A říkám si, bože, kde se to bere? No. Takže půjdu logicky. Vidím, že tady homepage presenter nějakým způsobem dědí od base presenter. Tak se podíváme na base presenter. Tak. A v base presenteru vidím, že mám nějakou vlastnost. Tady jsme měli loans, což je vlastnost book. Takže tady mám nějakou vlastnost book. A ta vlastnost book se právě plní tady. Plní se nějakou metodou inject book. A teď se vrátíme k tomu, že Nete podporuje tzv. Dependency injection. To znamená vstřikování kousky kódu do aplikace v okamžiku, kdy jsou potřeba. A právě to se právě dělá pomocí těch metod nejenom Polynet, ale dělá se to hlavně pomocí těchto metod inject book. To znamená, že to se nějakým způsobem, když je potřeba, když se dotazuju na vlastnost book, vlastnost třídy base presenter, tak se zavolá metoda inject book, která zase, to je trošku magie, ale která nějakým způsobem instancuje službu tady book repository, která je tady zadefinovaná, neregistrovaná konfigu a tady nám říká, že book repository. Služba book repository využívá model book repository. Aha, tak se podívám do adresáře model teda. A tady už vidím konkrétně definované nějaké metody. A když se podívám na ten find all loans, který nás zajímá, tady už vidím nějakou konkrétní query, která nám vypíše data z tabulky book customer, na ní se napojí, což je právě ta vazební tabulka, která obsahuje jenom cizí klíče a nějaký údaje o vypůjčení a vrácení, a na ní se napojí tabulky customer a book pomocí cizích klíčů. A tady si pak vyselektuju nějaký potřebný sloupečky, které mě zajímají, a k nim dostanu nějaký specifický výpis, což je právě ten výpůjčky, ty loans. No. Ale jak předtím jsem zmínil, že Nete obsahuje nějaké RM, a kde je to použité? Je to použité například zde. Když mám nějakou metodu find all, tak z databáze si vypíšu obsah tabulky book. Tady si všimneme, že tato metoda vrací objekt typu selection a když použiju čistou query, tak vrací objekt typu row, což je vlastně tady. Rozdíl je v tom, že objekt typu selection s ním dál ještě můžu nějakým způsobem pracovat pomocí ORM. Objekt typu row už je jenom prostě nějaká datová struktura pro výpis řádkových dat. A jak dál s tím můžu pracovat? Což je ukáženo zde tady. Je to find by ID, které volá metodu find all, která nám vrací jakoby nějaký rezalce té tabulky. A já z toho rezalce tu ještě můžu ORM metodou get pomocí primárního klíče vytáhnout konkrétní řádek, což nám vrátí datový typ active record, který má ještě nějaké další vlastnosti a nějaké další ORM vlastnosti, to znamená, že třeba můžu ten řádek daný updateovat, můžu smazat, což vlastně, no, v tomto případě to tady není vidět. Vlastně není vidět, ale tady máme nějakou podobnou syntaxi máme tady, zde použijeme o insertu, kdy si vytáhnu nějaký rezalce. Respektive není to jenom rezalce, je to i odkaz na tu tabulku a já do ní vložím hodnoty pomocí metody insert. No. A když už jsem narazil na to vkládání hodnot, tak by bylo velmi příhodné se podívat, jak se vlastně ukládají data do formuláře. Třeba přímo ty výpůjčky.